slibuju, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu dobré i zlé až do smrti. Vkládáme do tebe velký naděje. Celá rodina. Na důvěru. Ale do bordelu chodit můžu, ne? Jo, ale se mnou. Líbánky pro nás byly s Petrem Jarchovským výzvou k tomu napsat vlastně úplně jednoduchý příběh, který se odehrává na jednom místě a je maximálně emocionální, má své tajemství. Je to příběh, který se odehrává mezi ženichem, nevěstou a návštěvníkem jejich svatby, o němž v začátku nevíme, co tam dělá. A já si myslím, že síla toho příběhu je v takové vlastně úplné obyčejnosti a jednoduchosti. Já si myslím, že nejlepší je, když se povede jednoduchá věc a zasáhne vás. A o to nám šlo v Líbánkách. Já tím, že ten film stojí na tajemství, tak nemůžu prozrazovat jeho děj, ale jeho tématem je, řekněme, svědomí, paměť, ale to zní takovým odrazujícím způsobem. To cenné jsou ty emoce. Já si myslím, že se tam podařilo prostřednictvím těch herců jako udělat takovou strhující věc na jednoduchým půdorysem. Bude něco? Vždycky v pátek večer vlaze v pyžamu do postele a takhle se zeptala. Bude něco? Co má jako říct? Jak by to bylo správně? Nemá říkat nic, ne. Ale on se jinak potí. Nikdy se takhle nepotil. No to... Bude něco? My se právě musíme držet takového maximálně objektivního pohledu, až možná odstupu jste to nazvala. Vidíte, já to, co jste řekla, beru jako pochvalu toho filmu, možná jste to myslela jako kritiku, abychom vlastně tomu publiku nic nesugerovali. My musíme v ideálním případě přesvědčit ty lidi v sále, co na to koukají, aby rozuměli všem těm postavám. Pokud jedný z nich začnou fandit, jako ostatní mít odstup, tak jsme ztraceni a ten příběh nemůže fungovat. Ten příběh může fungovat jedině v tom, že ty lidi rozumějí tomu, co Sartre nazval, že je nejstrašnější na světě, že každý má svou pravdu. Ale on je tady. Kdo? No, takový ten kluk, jak nás fotil před kostelem. Cože? Bývalej ctitel. Jenom, že ne je tvůj. Vražedná hra. Penalta! Penalta je to... Au! To pit! Těžko se tady pracuje v nějaký jako kontinuitě, protože ten film jako má nějakou chabou, jako podporu. Já nevolám samozřejmě po totalitě, jako abych vzpomínal nostalgicky, jak se točilo za Nácku nebo za Bolšána. Ale když jsem dneska sledoval to veledílo Vojtěcha Jasného, všechny dobrý rodáky, jsem si říkal, to je jako ten film by dneska opravdu nemohl vzniknout, nejenom proto, že tu není Vojtěch Jasný, on tu je teda, jo, ale že tu není tak silný tvůrce v této kondici a s tímto silným tématem, ale že prostě ten film je vlastně prostě potřebuje to usebrání, potřebuje tu koncentraci a potřebuje tu víru těch producentů, že prostě to tady zůstane. A to je prostě dneska se toho nedostává. Takže my někdy experimentujeme trošku z nouze, jo.